Dobrý vítejte tady u toho dnešního videa, je to z hry Castle Story Prototype. Je to zatím jenom prototyp a dáme si už naši hru. Tak, jak vidíte, je to hodně podobný hře Minecraft. A je to vlastně takovej skyblock, by se tomu dalo říct. Vidíte moře, mraky, všechno tady je. Nějaký ostrůvky další. To ještě si změním výšku. Jo, takhle. Jo, tak třeba. Vidíte, prostě je to krásný. Takový prostě minecraftácký prostředí, jak jsme na něj zvyklí. Tak. Já už snad tady to video musím vidět dřív než ty moje videa z Minecraftu. Ale jestli mi nějaký videa tam mám. Takhle jsem to nechtěl. Takhle jsem to chtěl. Ještě se trošku oddálím. Ale blbne myš, tak to musí trochu předělat. Jo, jinak, tady ta hra je teď úplně nová. Neviděl jsem zatím žádného Čecha, který by něco tady z té hry natočil. Koukněte se na animaci těch padajících stromů, je to opravdu úžasný. Jo, teď vidíte. A z toho teď jenom tam spadnou ty klády. To se mi strašně líbí na té hře. Prej se to líbilo i Markusi Personovi, nebo Nočovi, nebo Li, nebo taky zakladatelem Minecraftu, jako teda znáte. A jo, tady už nám to padá dál. Asi tady z té hry budu točit dál. Zatím mám neoficiální verzi, nebo ne neoficiální, ale prostě se tam přihlašuju offline, něco jako na Minecraftu, ale prostě se mi tam nejde přihlásit, takže je to proto. Myslím, že ještě trošku to dáme. My tady ty stromy lítají všude. Bude ještě tady ty dáme. To vysekáme nahoře víc. Ale občas to blbne, jo. Prostě je to prototyp. Tak jsem to schodil. Tak, vy dva. Vy dva. Vy budete stavět. A vy tam, ty dva, vy budete dolovat. Když dáme mine. Někam přesunuli. Mohli byste třeba tady dolovat. Takhle. Tak. Ještě do hloubky víc. Jo, to je dobrý. Tak co? Už si to tam cupitají. Tak a vy. Vy tady budete tady něco postavit. Třeba tady ty nějaký homoklády. Tak. To si myslím, že bude stačit. Tady je takový trochu nerovný, ale opravdu jenom trošku se můžeme vzdát. Opravdu to má fajnovou muziku tady. Buď blbé. Ty budeš sekat. Máš, sekáš? A, jsi dřevo, dobře. Jo, vidíte tady den a noc. Zvukneme se na zapadající slunce, jestli tady bude. No, dalo by se to považovat za slunce tady to. Tam připojedeme zpátky.
ještě jsem to nějak moc nehrál, protože... Ne, on to neumí a takhle, prostě nehrál jsem to, takže... Prostě hrál to dneska to hrál asi po druhý, nebo nevím. Jo, ještě k ovládání samotnému to docela dlouho trvalo, než prostě do. Ano, přesně tam. Kuku. Tak, no to je ono. No, spíš sem. Teď to odstraníme. Ještě kovládání. Označíte levým. Nic jiného s tím se dělat nedá, prostě označíte. Potom můžete tady mezerníkem se pohybovat, když zmáčknete pravý a mezerník, otáčet, mezerník a šipky, takhle, mezerník a levý tlačítko, prostě takhle jedete. Tak co ty budeš dělat? Vy budete tady stavět bloky. Je skvělý tady v tom je, že ve stavení je to mě skoro jako Minecraft. Teď vám dám takhle prostor. Takhle. Vidíte, oni si to pak berou tady z těch políček, který jsem jim to tam dal. Do prčic, no to pak ještě dorovnám někdy. Si jenom udělám ještě základy. To dorovnám rovnou teď. Ještě. Tak. A pak když se nudíte, tak to vám ukážu potom někdy v dalším díle, jak to vypadá. Ach jo, ach jo, ach jo. No, veď jsem úplně pro prokadil. Tak musíme takhle. Teď uděláme další dveře. Tak takovýhle třeba. Se postavíme zatím jenom na dopočet základy. A na těch základech pak bude stát ten náš hrad, nebo uvidím, co si postavíme ještě. No. Ještě tady to přepnu. Jestli vám z toho lítá to dřevo všude, tak bych mu už tady přepnul. Budeš tady pracovat. Ještě jenom se tady donosí takhle. A mám sem ještě jednu takhle, nebo dvě. No už tady mají dřevo, už si můžu tady hrát. Mě úplně štve tady to. Ale no, kdyby se si říkali, co mě štve, tak to jenom když dáte tady to, něco si chcete postavit, tak už mi to prostě nejde vymazat, nebo to nejde mi to přepnout na něco jiného. Thank you.
Já jsem si mi tady takhle načetl tady to video, takže díky lidi, čau čau.